V sobotu 11. června se v chebské sportovní hale uskutečnil již 24. ročník celostátního turnaje vozíčkářů ve stolním tenise, který patří mezi největší akce tohoto typu v Chebu a vůbec v Karlovarském kraji. Pro pořadatele letos naštěstí neplatila žádná covidová omezení a tak se mohli zúčastnit i stolní tenisté ze zahraničí. Účast je pěkná, přijelo 42 hráčů, z toho 4 ze zahraničí z Německa. Takže je herní část, hrajou se i 4 hry, zase jako na jediném turnaji v republice a večer je takový posezení. Dneska má být hezky, tak věřím, že se to podaří. Sportovce během slavnostního zahájení, které proběhlo v 9 hodin ráno, pozdravil radní Karlovarského kraje Jindřich Čermák, senátor Miroslav Plevný i starosta města Chebu. Ta akce samozřejmě má nejen sportovní rámec, ale je i důležitá z hlediska sociálního a začlenění handicapovaných lidí do společnosti. Proto město tradičně vlastně ze svého grantového systému přispívá. Ta akce je úžasná tím, že se opravdu dokázala konat i v těch koronavirových omezeních v loňském roce. Letos už je tady vlastně účast také mezinárodní, takže i to potrhuje její důležitost. Turnaje se zúčastnila také Barbora Novotná, která se na Chebsko přistěhovala z Příbrami. Stolní tenis hraje rekreačně a na turnaji byla vůbec poprvé. Jo, je to hrozně příjemný, všichni jsou milí, takže je to takový fajn a myslím si, že to bude zábavný. A kromě svého sportovního klání se těšila také na zmíněnou společenskou část turnaje, pro kterou je mimo jiné chebská akce velmi oblíbená mezi účastníky. Samozřejmě, protože to je o tom zblížení s těma lidma a tak si taky se dozvědět něco o ostatních, myslím si, že to bude fajn. Důležitou součástí této sportovní události jsou dobrovolníci z řad chebských studentů, především zdravotnické školy, ale i jiných, kteří podávají handicapovaným míčky a zároveň zajišťují i další pomoc organizátorům. Soutěž je rozdělena do 3 výkonnostních skupin. Ve skupině C, kde se utkávají především rekreační a začínající stolní tenisté, bral prvenství Egberg Gaudix z německého Halle. Vítězem skupiny B se stal Martin Zvolánek, druhý byl chebský Miloš Kalousek. V elitní skupině A zvítězil účastník tokijské paralympiády Filip Nacházel. Nejlepším za chebský klub byl Jiří Sucharda na 6. místě a Tomáš Harant na místě 10. Ve čtyřhře dominovala dvojice Filip Nacházel, Vratislav Holík, který si zopakoval vítězství z loňska.